Tak ďakujeme veľmi pekne. To bol Peter Lény. A ďalšia 15-minútová prednáška bude z dielne organizácie CAMP, čo je vlastne skratka pre Centrum architektúry a mestského plánovania, ktorí budú predstavovať platformu pre prehlbenie verejnej diskusie o rozvoj Prahy a predstaví ju Štepán Bartl. Nech sa páči. Dobrý večer, ahoj. Já se jmenuji Štěpán Bertl a nejsem architekt, nejsem urbanista, já jsem úředník. Jsem úředník z Prahy a chci vám dneska představit, jak jsme postavili CAMP, Centrum architektury a městského plánování. Úplně na začátek vás ale musím vzít na takový krátký exkurs 5 let zpátky, kdy se stalo několik takových věcí, které nám umožnili CAMP vůbec postavit. Jednak jsme viděli takovou jako obnovenou snahu a zájem veřejnosti o veřejný prostor, o život ve městě a zároveň z toho šla nějaká jako top-down benevolence a nějaký proaktivní přístup politické reprezentace. To znamená, že vznikla tahle instituce, která se jmenuje IPR, Institut plánování a rozvoje, která dělá spoustu zajímavých věcí, například strategické plánování, snažíme se najít vizi Prahy do roku 2030, územní plánování, de facto jsme teďka dokončili nový metropolitní plán, který říká, co má stát, kde, jak vysoké. A za třetí, na té nejvíc mikroúrovni, jsou to příjemnější ulice, náměstí a parky. Teďka tohle není vůbec nic převratného, ale co, na čem si opravdu jako zakládáme od samého začátku je, že musí být dobrá komunikace, dobrá otevřená transparentní komunikace. Když jsme transformovali IPR, tak za náma přijeli kolegové z Amsterdamu a říkali nám, plánování města je 80% o komunikaci a jenom 20% o architektuře. A myslím si, že tomu tak je. Proto my jsme se snažili, my jsme udělali spoustu věcí, abychom tu veřejnost nějakým způsobem povzbudili, aby se o to město zajímali. Jo, začali jsme dělat různé přednášky, diskuze, urbanistické procházky, výstavy třeba o městských datech, nějaké intervence ve veřejném prostoru. Ale vlastně to, co jsme chtěli dělat, je mluvit o městě, o té architektuře lidsky. Protože já teďka nevím, jestli mě někdo pak na afterparty za to nezmlátí, ale architekti málo kdy umějí mluvit s lidma. Sorry, ale je to tak. A bohužel tohle je takový architektonický slovníček, který jsme si udělali v kanceláři. Celoměstsky významná komunikace s výrazným pobytovým potenciálem. Znamená příjemná městská ulice. Optimalizace rozsahu dopravních ploch znamená, že ubereme nebo přidáme pruh. A samozřejmě významný transformační potenciál znamená, že se tam bude hodně stavět. A takže tohle byl nějaký jakoby náš, snažili jsme se opravdu být takový můstek, takový převodník mezi architekty a mezi veřejností. A ta největší ambice, nebo ten nejambicioznější projekt, který vám tady představuju, CAMP, tak se zrodil asi asi 3 roky zpátky, kdy jsme všechny ty aktivity, co jsme dělali po Praze, chtěli nějakým způsobem centralizovat na nějaké jedno místo. A to místo je přímo tady v areálu Emauského kláštera, kousek od Karlova náměstí, v takzvaných Prágrových kostkách. A takhle to vypadá zvenku. Ta myšlenka CAMPu je vlastně docela jednoduchá. Chtěli jsme, aby kdokoliv mohl přijít a zeptat se a zjistit, co se v Praze bude stavět. A ať už veřejné záměry, soukromé záměry, aby prostě mohl vědět, co mu vyroste za barákem dřív, než mu začnou kopat základy. A je to teda nějaká snaha zmenšit propast mezi veřejností a veřejnou správou a mezi veřejností a investory. A je to teda nějaký takový základní tábor pro kohokoliv, kdo se o CAMP zajímá. Takhle vypadal ten prostor po nějakých základních úpravách a my jsme neobjevovali Ameriku, my jsme prostě se jeli podívat do zahraničí, jak to dělají a řekli jsme si, tak prostě uděláme to samé, co oni. Jeli jsme do Stockholmu, byli jsme se podívat v Londýně, kde mají New London Architecture, nebo třeba v pavilonu Arsenal v Paříži. A co jsme si všimli, je, že všechny tyhle architektonická centra jsou nějakým způsobem postavené okolo modelu. Je to nějaký 3D model, vytištěný prostě a kolem něj je místnost. A nám to přišlo jako trochu škoda,
protože původně jsme taky chtěli do této velké haly dát model Prahy a kdykoliv by se postavila nějaká nová budova, tak bychom ji ve 3D, na 3D tiskárně vytiskli, přijali ji tam a pak o ní diskutovali. Ale nakonec jsme se rozhodli jít trochu jinou cestou. Druhý takový pilíř kempu jsou ty lidi, co v něm pracují. Je tam tohle členka, to je Jitunka z našeho camp crew a jsou to de facto kustodi, ale já to slovo strašně nesnáším, protože kustod evokuje něco, jakože sedí a mračí se, když někdo jako sahá na expozici, ale tohle jsou spíš nějaký jako průvodci po tom prostoru, jsou vám schopni říct o tom, co se v Praze bude stavět, co to je veřejný prostor, co to je územní plánování a když nevíte, když vás zajímá nějaký prostě co vyroste na Praze 14 za 5 let, tak oni vám to zjistí. Neodcházíte odtamtať s tím, že byste měli kontakt na stavební úřad, ale oni řeknou, přijďte zítra nebo za týden a my vám to zjistíme. Takhle vypadá vchod do kempu. Je tam nějaký takovýhle sál. Opravdu jsme tam ten model nakonec neumístili. Je tam amfiteátr pro 130 lidí. Tam děláme různé filmové projekce, přednášky, diskuze. Je tam knihkupectví zaměřené na architekturu, urbanismus, je tam studovna, můžete tam přijít kdykoliv od úterý do neděle, od 9 do 9, vzít si svoji svačinu, čaj, psát tam diplomku, cokoliv. No a tohle je to gro toho prostoru. Je tam 25 metrů dlouhá stěna, takový náš architektonický IMAX, kde můžete promítnout cokoliv. Ten důvod je vlastně docela jednoduchý. Chtěli jsme různým jazykem být schopní vlastně promítnout tu informaci různým cílovým skupinám. Jinak budete komunikovat s prvňáčkem, jinak s babičkou, jinak s architektem, urbanistou, odborníkem. Tak, tohle bylo na zahájení. Jenom chci podotknout, máme otevřeno 100 dní, takže pokud jste nás ještě neslyšeli, tak doufám, že do budoucna uslyšíte, že se přijdete podívat. Tady je trošku docela hezky vidět, jak ta 25-metrová stěna vlastně přepažila ten prostor a vlevo vytvořila výstavní sál, zatímco napravo je tady ta studovna, čítárna, přirozené světlo. A tady už je náš hlavní kurátor, architekt Adam Gebrian, který zároveň kurátorem první výstavy, která se jmenuje Praha zítra. Zase úplně jednoduchý koncept. Oslovili jsme všechny developery v Praze a řekli jsme jim, ukažte nám, co děláte. Zajímá nás, co stavíte, kde to stavíte, jak to bude vypadat a kolik to bude stát. A překvapivě asi 70% řeklo, že v žádném případě nám nic takového neukážou, ale asi 50 až 60 jich ty projekty poslali. Tak jsme řekli fajn, na první pokus dobrý a ukázali jsme na téhle výstavě. Ale zároveň, když byla vernisáž, tak jsme pozvali všech 200 nebo kolik investorů a doufali jsme, že lidská psychologie nějak jako zafunguje a zafungovala, protože samozřejmě nechtěli vidět toho svého konkurenta, který tam tu budovu má, jak to, že já ji tam nemám, takže druhý den jsme měli dalších 30 projektů. Momentálně připravujeme aktualizaci téhle výstavy, kde máme dalších 40 nových projektů. Jsou to všechno věci, které nejsou realizované v různých fázích, prostě ať už od nějaké ideje po baráky, které se prostě dokončují na staveništích. Tohle je z výstavy Smíchov City, což je nová čtvrť na Brownfieldu v Praze. A tady jsme vlastně už šli do detailů. Už jsme chtěli to nějakým způsobem zkritizovat, podrobit nějaké odborné kritice, říct, co to udělá s veřejným prostorem, s dopravou, s hlukem, já nevím, co všechno. A zároveň jsme se teda vrátili k myšlence dát tam fyzický model, protože lidi mají rádi modely, prostě je to tak. Takže dali jsme tam dva modely Smíchova, ale zároveň jsme si nemohli pomoct, chtěli jsme něco navíc, tak jsme tam dali ještě virtuální realitu, kdy jste si opravdu mohli vzít brejle a projít se po té čtvrti, jak bude za těch 10-15 let vypadat. Tady je několik dalších fotek, opravdu za těch 100 dní jsme udělali asi 53 akcí, navštívilo nás asi 15 000 lidí a jsme opravdu v samých začátcích. Učíme se to, nikdo z nás žádný takový prostor neprovozoval, a uvidíme co s tím ještě rád uděláme. Ale jestli jedna věc, za kterou si fakt stojím, tak je, že jsme nechali ten prostor prázdnej. Že jsme opravdu to nezabili žádným objektem, žádným modelem, ničím, ale mohli jsme to udělat flexibilní. To znamená, že nám to dovolilo udělat všechno možné. Od tady DJ z Berghainu po nějaký prostě FAMU performance. Tohle je předvolební debata prezidentských kandidátů. Naštívil nás i Tonda Blaník. To je koza.
A tohle je nějaký vlastně největší pokus, co jsme udělali. Asi před půl rokem, tři čtvrtě rokem jsme v Guardianu se dočetli o fotografovi, který jsme David Gaberle, který lítá po světě a fotí různý velkoměsta. A my jsme mu zavolali a řekli, proč nefotíš Prahu. A dali jsme mu volnou ruku a 3 měsíce chodil po Praze a fotil veřejné prostranství. A chtěli jsme vlastně vyzkoušet, jestli ten prostor zvládne něco jiného než architektonickou výstavu, ale prostě i výstavu o Praze viděnou perspektivou někoho jiného. Jenom na závěr, já bych skončil, my se opravdu učíme, jo, a rok 2017 naše předsevzetí otevřít kemp, ale zjišťujeme, že prostě naše super prostě mladá, aktivní sociální bublina nestačí. Naše cílovka jsou všichni Pražani a proto jsme si tak trošku s nadsázkou řekli, že 2018 je rokem, kdy chceme odhipstřit kemp a najít nějaké nové cílové skupiny. Tak to je za mě všechno, tady jsou nějaké naše sociální sítě a pokud jste tam nebyli, tak doufám, že přijdete a vyfotíte se pod neonem. Tak se sejdeme v kempu, díky moc, ahoj.